Takže ahoj, jsem Lukáš Urbánek, točím svoje první, druhý video a tady to bude takový, co mám doma za hry a teda docela občas hraju, když teda se nudím. Možná vidíte zezadu, že mám zaplou televizi, takže za to promiňte. Ale teďka k věci. Mám tu jednu hru, Flatout Ultimate, vy víte. Tak tady ho máme. Jo, je to fakt dobrá hra. Pak na obrazovce můžeme vidět, že mám City Life a Need for Speed. Pak ještě mám víc, jako Traktorizátor Simulator a Landry Simulator. Na to teda točit budu videa, ale až někdy příště, takže nashledanou.